Dnes, 21.6. má chyták Alena Boriová. Stalo se, že Parubek má 2 pihy a o něm má více Elska Liběná. Halo? Je tam Elska Liběná? Tak přijď. Ano, slyšíme se? Ano, slyším tě. Tak stalo se to, že Parouškova žena je v nemocnici a nejspíš porodí siamská ufoučata. Já z politiky. Byla to žena nová strana zeranistická a hlavně představitel já. Dobrý den, Elsko Liběno. Mám vás v přímém přenosu, takže jak se myslíte, že jste dopadlo? Velice dobře. Na to, že jste krmňáček, jako docela dobrý. Ano. No děkuji. Dále půjdeme na dopravu. A dále vás vítám. Natáčelo! Kurva, já to udělám na někoho si na to. A dále vás vítám do prvního info, dobré milá královská. Takže na běží se srazil barán malé hlavička, který měl 52 letech. A dále... Nekus ty krávo! A dále... Mluvidik. Jan Královský. Jožo, dálnice D1 plné rychlosti. A srazil Dobrmilu, která vyjížděla v kombajnu na dálnici. Měla velké potíže. A dále přichází sport. Dobrý den, sportu se vám hlásí Alois Paulíček. Jen to vám chtěl říct, že Roman Čebrle na olympiádě v Pekingu skočil 2 metry a 5 centimetrů. A je to jako jeho největší úspěch, jako je to fakt hustý. A taky vám víc poradí na počasí tamhle naše zpravodajka. A více uvidíte na freevideo.cz. Do počasí vás vítá Lenka Kacerová. Dobrý večer. Takže dnes jsem se pro vás připravila, jak vidíte, bude pršet co nejdříve. Bude svítit slunce a dnešní přeháňky budou velmi celkové i s povodněmi. Také se přivalí vlna tsunami a turisti budou dnes surfovat. No a tamhle vidím jednoho odvážlivce, přímo tamhle. Ano, jistě. Ten dopadne, že jo? Ty bláho, vole. Už mi kápl na Kanadu. To byl dneska slyšet, vole. Oni si tady dělají, co chtějí, a já to není nemůžu natáčet, vole. Jsi na Ameriku, vole? Když se dostává. Hra. Už to mi káplo na rusko. No. Dobrý. Ale jako příští v Americe, no, tam bude sezóna dneska. Abyste věděli, jo. Slunce, turisti, opalování. Ty krávy paní. Ano, a ze zpráv dnešního dne vás potěšili magazisti.